Jak vlastně postupoval Zlínský kraj hned bezprostředně po té tragické včerejší události? Dobré odpoledne. Bylo to samozřejmě v rukách pana Hitmana, který, když zjistil, jaká hrůza se tady v Horském brodě stala, tak se rozhodl přijet na místo, aby těm lidem, kteří tam byli, vyjádřil pozůstalým soustrást a také říká, že budeme vlastně podporovat v tuto chvíli zatím pozůstalé pomoci lidí z odboru sociálních věcí a pomoci psychologů, protože to je asi ta pomoc, která je v tuto chvíli nejdůležitější a s tím, že potom ve spolupráci s městem Uherským Brod budeme také jednat o finanční výpomoci pozůstalým po těchto obětech. Co zatím tady ty kroky toho kraje brzdí? Vy víte, kdo jsou třeba pozůstalí po obětech? Já si myslím, že tuhle věc zatím vy, jak si jenom policie, nevím, že by byly někde sdělena ta jména, zatím ne. Nicméně je možné svolat mimořádné jednání rady z Línského kraje, což předpokládám, pokud si to bude situace vyžadovat, tak to zcela určitě pan Hejtman udělá a Městská rada z Línského kraje rozhodne, jakou finanční částku pošle městu Uherskému Brodu, aby tady mohla být vlastně ta finanční podpora a těm pozůstalým rozdělena. Mluvili jste třeba o nějakých konkrétních částkách, nebo se pořád pohybujeme jenom v nějaké takové akademické rovině? Zatím jsme se nebavili o konkrétních částkách, nicméně je možné, že pan Hitman už zadal úkol, aby finanční odbor vymezil nějakou částku v rozpočtu, která bude takovýmto způsobem potom distribuována sem do Uherského brodu na město. Zmiňovala